Vaby Daněk se narodil 30. ledna 1947 ve Zlíně jako Stanislav Daněk. Vyučil se zámečníkem a vystřídal několik zaměstnání, než zakotvil jako řidič sanitky. Od dětství navštěvoval Lidovou školu umění a učil se hře na pozoun. Sám se naučil hrát na kytaru a amatérsky vystupoval v big beatové kapele Kamarádů z ulice. Od konce 60. let se věnoval tramské a countryové hudbě. Byl členem sokolovské skupiny Plížák, s níž získal první ocenění na Purtě v roce 1971. První úspěch měl s písní Tonka. Potom vystupoval s gotwaldovskou skupinou Rosa a získal s ní cenu na Purtě 1974. Tam už zazněla písnička Rosa na kolejích. V roce 1979 byl Daněk oceněn Zlatou Purtou. V témže roce zahájil sólovou dráhu. Od roku 1983 se věnuje hudbě profesionálně jako umělec ve svobodném povolání. V roce 1984 byl 8. v anketě Zlatý slavík. Vydal několik autorských alb. Kajda dobře hlídá po cestě, co se nocí touhle. Co si radši počkaj, až se stmí, a pak šlapou dál. Po kolejích táhnou bosí a na špagátku nosí celý svůj dům, deku a ruku. Tak do toho šlápni, ať vidíš kousek světa. Vzít do daně dálku, zase jednou zkus. Telegrafní dráty hrajou ty už léta, nekonečně dlouhý monotónní blůh. Je ráno, je ráno, nohama stíráš rosu na kolení. Nohama stíráš rosu. No tak to bola Rosa na kolejích, trampská a folková hymna a tu je jej autor Vaby Daněk. To som ale naozaj rád, že my dvaja sa stretávame. Srdečne vás tu vítam. Je to pravda, že na portách, keď sa spieva táto pesnička, tak všetci povstanú? Ja musím začiť tak, ako som taký samozrejme rád, že tady sedím s váma. Abychom si vyměnili ty komplimenty. A k té písničce byla to pravda. Já teď ani nevím, já to nesleduju, abych pravdu řekl. Takže, ale ty porty ještě existují. Porty existují, zaplať pán Bůh, a já se snažím, aby existovaly co nejdýl, protože jsem jim za mnohé zavázán. A kdy tam zazněla prvýkrát tato písnička? To vím přesně. To bylo na Portě 74 ve Svitavách, jako soutěžní píseň. Dokonce se mi přihlásil do autorské a ona, jak už to tak bývá, ku podivu nevyhrál. Vyhrál tehdy, tuším, kamarád Honzy Nedvěda, ale... A vy jste ji tam zpěvali? Ano, já jsem to tam zpíval se svojí, tehdy už bohužel gotwaldovskou skupinou Rosa. No a tak nějak, ona se chytla až později. Spíš bych řekl, že za to mohl trošku Spiritual Quintet, který to hrával na závěr svých koncertů. Taky trochu, ne, hodně Porta, kde se to hrávalo, kde to lidi vzali za své. No. Zaplať pán Bůh, člověk si nedokáže naplánovat, teď složím novou Rosu, to nejde. To ne, to se nedá vypočítat. No. Vy jste Stanislav, ako jsme se dozvěděli z toho úvodu, kdy jste přišli k tomu jmenu Vaby? To je dlouhá historie, poměrně. Když jsem začal jezdit na trampy, tak já jsem hrával u ohně takový ty Ascalony a Beatles. A pak se mi dostala do ruky zpěvník Vabyho Rivoli, Jiří Rivola, zvaný Vaby. A já jsem se ty písničky nadrtil, protože mě okouzlili.
Takže mě ty kamarádi začali říkat víceméně pejorativně. Říkali, hele, babi zase hraje. Já si to vzal jako čest. No a pak jsem se teda s Jiřím Dovolou potkal, tuším v 71. Slušně jsem ho požádal, zda teda, když už ho nosím to jméno, zda ho můžu nosit dál. A on říká, mě je to jedno, já jsem si to nedal. Tehdy foukal chladný vítr, ostře chladivý a čistý, česal zvadlé hlavy stromů, trhal kaštany a listy. Já jsem seděl před tím domem, hlavu stejnou jak ty stromy, potom došlo taky na mě a já rázem poznal, co mi ten den dal. To vítr, můj vítr, co hvízdal a nad mou hlavou vál. Stál jsem u zábradlí mostu, někde v hloubce voda bádí, kolem zhromáždění rádců, jedni radí, jiní svádí. První jistější je zůstat, druzí krásnější je skočit. Potom zafoukal můj vítr, tam si odvanul je, z očí mi je svá. Při této pesničky Vítr mi nedá, aby som si nespomenul na Boba Dylana, na jeho Blowing in the Wind. Mali ste nějaké vzory, třeba z toho Dylana? No tak popravdě řečeno, já mám pocit, že teda z mé generace většina těch autorů toho Dylana brala přinejmenším v potaz, pokud oni brala rovnou jako vzor. Takže ten Dylan je všeobjímající. No a potom měl jsem samozřejmě vzory. Takovej Kris Kristofferson, to je okouzlující člověk, že jo, a napsal spoustu nádherných písní. A to je dobrý herec, musím dodat. No, teď už ano, já jsem viděl s ním nějaký Bčka a to jsem si říkal, pro boha, proč se k tomu propůjčuje. Ale třeba Blade Runner je skvělej, že jo. No a takže, a navíc ještě ten Kristofferson, stejně jako já neumí zpívat, on tak jako spíš pláče, bych řekl. No, takže tohleto, u nás samozřejmě to jsou zase takový etalony, jako jak je ve světě Bob Dylan nebo Beatles, tak u nás je to, já nevím, dejme tomu Jiří Suchý, že? I když k tomu jsem se zdaleka nikdy nepřiblížil. Ale to, že nevíte zpívat, s tím by asi teda málo kto souhlasil z vašich fanoušiků. Ale chcem sa spýtať na témy tých pesničiek, ktoré, povedzme, nazvíme to pomocne trumpské piesne. Mm. Tak tie témy nie sú také, povedal by som, veľmi limitované, je príroda. Ja sa nemôžu zbaviť dojmu, že ono sa to zmienilo, tá trumpská piesne. Ne dojmu, ja som si istý, že sa to zmienilo, že tematicky se rozšířila a když si probíhala právě na už zmíněné portě, probíhala diskuze, co je to vlastně trampská píseň. A dospěl se ke geniálnímu řešení. Trampská píseň je píseň, kterou si zpívají trampové. To znamená, že i semaforovky, tedy Suchý šlitr, ano. Já nevím, i ty Beatles, který jsem kdysi říkal, je to trampská píseň. Ano. A čo pesnička Na cestě, kterou si teraz pozrieme? No, to je důsledek mého kouzlení. Já jsem ten román od Jacka Kerouaka přečetl jedním dechem. Prostě takže mě ta inspirace je priama. Ano, určitě je od tamtud přesně. Vždycky u silnice stával deku do kůlzat. Ať si mával, jak si mával, nechtěli ho brát. Nikdy Kerouaka nečet a neznal třetí proud. Přesto býval spolu s Dýnem každý víkend on the road. Nikdy neměl ani zdání, jak se hrával Bob. Měl jen slinu na toulání a překážel mu strop. Životem na plný pecky a neubírat plyn. Tuhle víru
na svý pouti vždycky vzýval Saladin. Já jako textár oceňujem na vašich textoch, že nie sú exhibicionistické, že sa nechcete blísnuť, že hovoríte veľmi jednoducho o určitých prostých veciach. A myslím si, že kritika tiež oceňuje, že sa vlastne vyjadrujete takto prosto o prostých veciach života. Tak by ma teraz zaujímalo, ako váš život súvisí s vašimi textami. Velmi vzdáleně, no, protože kdybych měl prožít všechno, co jsem v těch písničkách napsal, tak už tady se mnou nemluvíte, to už by byl dávno na prkně. Ale vždycky to filtruju tak, jako bych řekl, prizmatem toho života, že, mm-hmm. že je to odposlouchaný, přečtený, viděný, slyšený a z toho to zkompiluju a pak se na to dívám, jestli bych teda to přežil. Takže takhle nějak píšu písničky. A já, mě to definoval někdo skvěle. Já ty písničky neciziluju, já je tešu. Aha. Tešu. Takový, jako to je taková tesařské písně, bych řekl. Možná lásky prošlý ze zásady ze snů nevyhání. Pojď dál, otáčí se svět, každá noc se končí svítání. Zapomněl jsem všechna jména, vím jen jaká jsi, prostlá do krásy, voníška bradí. Pojď dál, ještě kousek blíž, ať tě jako kdysi pohladím. Kolikrát jsem ruce kladl na tvá ramena, lásko kamena, za deštivých dnů. Pojď dál, nebo klidně běž, stejně si tě najdu, hora snů. No tak vy ste autor textov, ale aj autor hudby a súčasne interpret, ten trojjediný prípad, tak sa nedá nespýtať, ako vznikajú tie pesničky, či najprv hudba, potom text. Je to píseň o písne iné. Jako niekdy to vychází ze slogenu, niekdy to vychází z melodického nápadu, mnohdy to vychází z toho, že se potřebuju k něčemu vyjádřit. Ale ve všech případech je to 20% nápadu a potom 80% toho, čemu se hezky česky říká sitzfleisch. Áno, treba to zkrátka vysedieť. Áno. No, áno. To je veľmi dôležité. A ako vznikla pesnička, ktorú budeme teraz vidieť, Outsider Waltz? Outsider Waltz, to možná mnohé lidi překvapí. To je metoda, kterou kdysi popisoval Karel Šíp s Uhlířem v nějakém silvestrovském skeči. Že se prostě vezme píseň a předělává se tak dlouho, až není té původní písni podobná. Takže Outsider Waltz je původně Mule of Kintyre od Paula McCartneyho. Aha. A ten text samozřejmě ten s tím nesouvisí vůbec. Že? To je zase něco, čeho jsem byl tehdy plnej. Ale ta melodie, když někdo bude dohledávat zpět, tak tam náznaky najde. Dnes ráno, když bylo půl, při pravidelný hygieně pokleslo zhodně v ceně, když si zahlíd svůj zjem. Už nejsi, co si býval, ty
tvář nespraví ti masáž. Marně se hochu kasáš, už nejsi lev a velký šéf. Máš svůj svět a ten se ti hroutí, to dávno znám. Já prožil to sám, kráčíš dál a cesta se kroutí. Až potkáš nás na ní, tak přidej se k nám. Jsi z vojny doma 14 dní a na radnici velká sláva. To se ti holka vdává, co z jí 2 roky psal. Ulicí tiše krouží ten blbej motiv z Lohengrína. Není ta, bude jiná, doby si spal a jde se dál. Máš svůj svět a ten se ti hroutí, to dávno znám. Já prožil to sám, kráčíš dál a cesta se kroutí. Až potkáš nás na ní, tak přidej se k nám. Písali jste někdy básně, to je dost obligátna otázka pro textera, ale mnohí písali, keď boli, povedzme, velmi mladí. Přesně tak, já jsem začal někdy ve 12 letech. Ano, to je to, ano, tam začínajúca puberta, ano, začínající přesně. Básny. A ku podivu to bylo zajímavé, to nesouviselo možná ani s těmi probouzejícími se hormony. To jsem se prostě potřeboval vytáhnout na svého učitele češtiny. Ale nakonec jsem nenašel odvahu, abych mu to dal. A ty básničky průběžně píšu pořád, protože ne všechno se dá zhudebnit. Nicméně já bych se to ani možná netroufl nazvat básně. To jsou takové, já tomu říkám, rýmovačky a jsou to věci velmi krátké. Tak jako bývaly ty limeriky, ano, něco podobného limeriku. Myslím si, že ale při těch vašich koncertoch jich tak používáte. Ano, občas je pouštím, jako ty nejblbější, který si pamatuju, tak ty pouštím občas. No. A potom probíhá taková incitní poezie s mým kolegou Dvořáčkem. Teďka se mi vybavuje, včera jsem mu psal, protože já ho nakládám cestou do Brna, jsem ho nakládal v Hradci Králové, tak jsem mu psal... V poledne v to okamžení Stáňa zvoní u dveří, nebudeš-li připravený, tak tě možná udeří. Načež on odepsal, tedy dobrá polednice, budu čekat ruku v klici. 12. to prověří a tak. Prostě v podstatě rýmujem kulise. Tento kolega Dvořáček, to je ten kytarista. Ten je senzačný, pozdravujte ho do mě. Samozřejmě, vyřídím mu to. Ako se hovorí, viděl jsem vás v televizi. Včera uklízel jsem ve skříni, a když jsem chumáč prachu ze dna zvedal, já z nenadání našel jsem ten sešit, co jsem kdysi marně hledal. Měl desky z kůže králičí a místy už se moly do něj dali. Však slabou vůni jehličí to ani moly z něj už nedostali. Tak sedl jsem si do křesla a prolistoval sešit jedním dechem. Co stránka, kousek víkend, vystřižený aparátem s měkem. Pár fotek party drsňáků, co nevědí a zatím jenom tuší. A pod krempama širáků jim odhodlaně odstávají uši. Těm fotkám nijak neuškodil čas, čas inkasovat chodil kolem nás. Zpočátku jste byli členem několik hudobných skupin, potom jste začali solovat, teda vystupujete už so vzpomínaným kolegom Dvořáčkom. Nezatužili jste někdy po velkom orchestri? Zatužili.
Já jsem právě v době, kdy jsem točil tu první, tu víceméně nejúspěšnější desku Rosa na kolejích, tak tam jsem měl na výběr. V podstatě mě Suprafon dal volnou ruku, mohl jsem ji natočit jenom s kytarou. Ale jednak jsem si říkal, že ten posluchač u toho, kdyby to byla deska, jako dejme tomu záznam koncertu, takže je ochuzený o to, jak se převlíká do svátečního, jak jde, jak se těší, jak si kupuje lístek, o tyhle ty věci, že bude připravený, a tak jsem to natočil s kapelou. Taky kvůli sobě, aby věděl, jak to bude znít, a znělo to ku podivu výborně. Chvíli stát a poslouchat, jak vítr větve čistí, v zemi padá zlatý vodopád. Pod nohama cínká to postrácené listí. Vím, že právě zpívá listopad. Listopadový písně od léta už slýchá vítr ledový, přinesl je k nám. Tady vlevo stál hasič. Tak mě nečekej dneska nikam, nepospíchá listopadový písně naslouchá. Záplavou, co pod nohou se blízká, co mě nutí do zpěvu se dám. Toto je v televiznom archíve údajně nejstarší záznam s vámi. Vzpomínáte si na to? No, docela dobře si na to vzpomínám. Já mám točit, pocit, že se to točilo někde v Krčském lesíku, nebo někde bylo tam takové minizoo, byl tam kanec Pepík nebo něco takového, mladý uhlíř, mladý šíp a mladý Daněk. A mladý Daněk, ano, ano. Docela dobře si to vzpomínám. A byla tam svinská zima teda. Je to závidenia hodné, lebo o listopade sa iste krásne spieva, už to slovo je také lákavé. No, my dobře, to máme ťažšie, lebo november, to nie je slovo pre pieseň. Viete čo, my sme zrobili slovenský preklad. Kúsok od S-studia je klub na Vajnorskej. Ano. A tam sme s divákama udiali, aspoň referenc sme přeložili, novemberové piesne, od léta počúvam. Vietor ľadový priniesol ich k nám, tak ma nečakaj. Zajtra nikam neponáhľam, novemberové piesne počúvam. Býval se celkem slušný kluk, tak trochu frajer, trochu suk, přesto si mýval rovná záda. Pak přišli trable školních let, začal si obeznávat svět, a přitom tušit, co se žádá. Hlavu si naplně učením, názory nechej zkušeným, chceš-li být úspěšný muž, tak kuš. Vy jste ročník 47 a napísali jste o tom aj pesničku, tu si pozrieme, ale mne by zaujímalo, či si myslíte, že vaša generácia sa nejako odlišuje od tých, ktorí sa narodili počas vojny pár rokov predtým, alebo od tých, ktorí sa narodili až po 48. už teda za socializmu? Asi nejsem úplne istý, pretože jak ta, dejme tomu, těsně válečná, nebo těsně konec válečná generace, tak ti, kteří přišli po nás do toho 50. roku, žili ve stejných, teď já nevím, jak bych to řekl slušně, v stejných poměrech. Ano, jako ano, to je velmi slušné. Jako my, takže řekl bych, že máme obdobné zkušenosti. No. Ale ten šok, který jste zažili právě na začátku dospělosti, to byl vlastně ten 68. Ano, rok. Ano, to bylo, no tak v podstatě já jsem to prožil na vojně, na Slovensku dokonce. Na vojně, no. Takže speciálně ten srpen, ten byl příšerný, že jo.
A díky tomu, že jsem byl na vojně, tak jsem tady, jinak bych byl pryč. Ale musím říct zase, že přes ty nepříjemné věci, přes ty odporné věci, nechutné, zase jsme měli třeba tu výhodu, že jsme zažili ty přelomové věci, semafor, no, jo? Jistě, no. Beatles, jo? Stones, celá ta nová rocková vlna, to jsme prostě nabírali v tom momentě, kdy to na nás mělo největší působnost. Takže... No a protože jste neodišli, lebo jste boli na vojně, tak to je vlastně jeden z mála důvodů, keď se můžeme poděkovat Československé armádě. Ano. Léta krásy nepřidaj a nevyléčí naše stuhlý klouby. Jen v uších pořád zvoní blues, co na mítinách jazzmen vítr troubí. Zas jdeme známým údolím, tak jako v časech naší zašlý slávy. A slova městem neředěná snášejí se do vyryzlý trávy. Pak čaj s příchutí jehličí a cigaretu zapalovat třískou. A kytaru vzít do klína a zpívat si tu píseň kdysi blízko. K té příští písničce, k písničce Stromy, já mám dokonce takové pásmo, ale to je dost dlouhé, takže já to velmi zahustím. Ona vznikala asi 3 roky. Já jsem nejdřív si vymyslel ten základní kytarový motiv, to jsem si přehrával asi 2 dny, jsem říkal, ty vole, to je Amerika. A pak jsem k tomu hledal texty a přes železniční tématiku jsem se prostě přehrabal k trampské tématice a nakonec všechno mě to vyšlo nějak na zadrmo. A pak jsem stál jednou ve Zlíně na křižovatce, teďka podle si může posluchač vybrat podle svého založení, u banky, u divadla anebo u kostela, to je všechno všechny tři tam. Tam jsem stál a zastavil vedle mě kamion, to bylo v době, kdy Čuba z Lukšovice prodávali dřevo na stojato a smrděl. A já jsem si říkal, s tímhle já musím něco dělat. A takhle vznikla ta písnička. Dýmem výfukovým zamlžený svět, poprostřed šňůry vozu, pomaloučku vpřed. Výlet rodinný se koná právě dnes, mý děti chtějí vidět, jak vypadá les. Už jsem byl s nima skoro všude a děti loudějí, táto, kdy už ten les bude, co pak já vím. No tak asi jste nepísali nikdy texty na cudzie melodie, ale Guantanamera. To byl takovej úlet z nedostatku jiné práce. My jsme cestovali na Ivančenu vlakem ze Zlína. Ivančena je takový kopec, kousek od Lysé hory v Beskydech, kde je mohyla padlých junáků. A tam se jede prostě 4 hodiny. Já jsem nevěděl, co bych... A protože jsem měl už ten překlad, to Franta má péra, tak jsem prostě vymýšlel sloky k tomu. Musím říct, že za ty 4 hodiny jsem vymyslel asi 16 těch slok, bez nárku na to, aby přetrvali. Ale pravda je ta, že některé jsou tak blbé, že prostě přetrvávají neustále a pamatuju si je. Takže to občas hrajeme, když máme rozvernou náladu. No. Železnice by mohly dostávat tam. Jo, popravda, no. Já nevím, jestli ta trať už není zrušená. Franta má pera, ježiši, Franta má pera,
barevný péra, Ježiši, Franta má péra. Vejda do kavárny, zřel jsem mloka, jak se děs přijíma lokal moka. Měl černý kvádro s žlutými fleky, já přitom pohledu pokal steky. Od těch dob, když vidím mloka, fláknu ho pěstí do voka. Franta má pera, Ježiši, Franta má pera, barevný pera, Ježiši, Franta má pera. Měl jsem jet zahrát do Třebíče, jenže jsem v autě zlomil klíče. Tlačit se nedá, je to těžký, nezbývá, než to dojít pěšky. Tak šlapu ku Třebíči, no je to prostě těžký. Franta má pera, Ježiši, Franta má pera, barevný pera, Ježiši, Franta. My jsme objevili pesničku s vaším textem, ale hudba je od Milana Tesaře. Jo, Milánek Tesař. No, tak já to musím rozvést od začátku. Já jsem ten text napsal původně na hudbu Ivo Viktorina ze Zlínského AG Fleku. A jemu se ten text nelíbil. Tak jsem mu říkal, víš, co ty mě můžeš? Tak si nech melodii, já si nechám text a napíšu si vlastní melodii. Jenomže, jak už jsem to měl pod kůží, tu Viktorinovu melodii, tak to prostě nešlo. No a potom se začal chodit na Ješkárnu a pan profesor Milan Tesař byl mým profesorem na obligátní kytaru. A tak jsem kdysi na nějaký hodině u něj říkal, hele Milane, já bych měl takový text a ty to zvládneš levou zadní. Potřeboval bych na to melodii, protože nebyl ovlivněný tím původním, tou původní melodii. No přišel jsem za týden na hodinu a on už mě to pustil nahraný. A co je zvláštní, v některých momentech to dost připomíná tu Viktorinovu melodii. To je Janáček říkal, slova mají nápěvky. Končí blues, je půlnoc pryč, už budeme muset jít. Mus je hnus a dlouhý bič, víš, muset není chtít. Kůži lak a dlouhý šrám, blíž a dál a blíž. Pak noční vlak a každej sám, každej na svůj kříž. Kůži lak a dlouhý šrám, blíž a dál a blíž. Pak noční vlak a každej sám, každej na svůj kříž. No tak vy vlastně celý ten umelecký život prežijete jednak s panem Dvořáčkom, ale to, že už to máme do důchodu. S gitarou. No. Tak čo ten nástroj? Ten nástroj, no ten mě provází vlastně od narození, protože tatínek byl kytarista. On měl svoji krásnou napucovanou mařenku stát takhle v koutě. Kolem té jsme museli obcházet dvoumetrovým obloukem, ale pro nás jako pro kluky měl tam takový jako starý španělky, který jsme nejdřív používali jako na místo zbraní, jako ono to zní dobře, ten kulomet na to. Pak jsme zjistili, že se na to dají vyluzovat zvuky. No a pak jsme pochopili, že na to se dají balit ženský. No a brácha teda toho zanechal, protože si našel lepší způsob, jak ty ženský ukecat a mě to zůstalo až doteď. A zaplať pán Bůh za to. Já jsem velmi rád, že jsem se s vámi mohl osobně stretnout. Ano, potěšení je na obou stranách. Ano. Doufám, že se ještě stretneme někdy. A navrhujem, aby jsme si na závěr pustili pesničku s takým zvláštním názvom Mírně rozhněvaný muž lehce středního věku. Vznikla před 10 rokmi, ale zdá se, že ještě ano, stále aktuální. V lehce středním věku vznikla. Sedávám v hospodě, slyším samé tlachy. Daněk se odrodil, už nespívá, co zpíval.
a vlastně žádnej z nich už není to, co býval. Desky mají sice hezký, ale mají z nich prachy a to se nesluší, duši to naruší a city vysuší. A tak jdu na ryby a na vodu se dívám, říkám si, proč by ses měl hochu proto věšet, co život rozcuchá, člověk neučeše. Po svém jsem vyrůstal a po svém taky zpívám, o cestách do mládí, kouzelném kapraní, o tom, že nevadí. Tak jsem si řekl, synku, nač to v sobě tlumíš, teď nejde o blbinku, jde o tvoji duši, tak zpívej, ať to slyší každý, kdo má uši, řví jako o život a nejlíp, jak to umíš. Nehledej symboly, jdi třeba o holi a snad to přebolí. Nehledej symboly, jdi třeba o holi a už to nebolí.